který budou vstoupat na stadion, tak je to počet té divácké publiku na stadionu. Už v tuto chvíli může být hodně napruté. Snad tam bude dokoupil zde první trojici. Ale samozřejmě KS to je obrovský jezdec, obrovský favorit a absolutní světová šipka 600 na přírodních tratích. Jeden z nejlepších jezdců světa. Takže tady vidíte, jak se celé to startovní pole na té velkoprcné obrazovce už proplétá. První zatáčkou tam za Rusačany sloužil, na Lukace seděl některé závodníky a teď všichni jedou do té nádherné pasáže na stadion, do pasáže, která je třeba také na okruhu belgickém Šimaj, to je tam něco hodně podobné i v Hengelu. Samozřejmě to jsou atraktivní divácká místa a pak už celé to startovní pole bude stoupat na Budovický kopec. To je toto místo, to je tento moment, tento kruhový objezd a teď už místo na srdíčko. Tady si myslím, budou srdcaři mezi závodníky hodně vítězit, ale přátelé, já bych ještě rád řekl, že přírodní okruhy, to je místo, kde musíme ocenit i toho posledního závodníka. Musíme zatleskat úplně všem, protože kdo se postaví na stav přírodního okruhu, je v každém případě hrdinou. A vítězové jsou samozřejmě hvězdami, ale my si vážíme těch dalších. A tady opravdu platí to známé heslo Pierre Coubertina. Není důležité zvítězit a zúčastnit se. Takže podívejme se, jak tam tedy se prosím klidním retardérem prvěstí. Teď už budeme zvědaví, jak se dostanou k sadu a už budeme vítat prvěstce. Uvidíme, zda to bude Klajec, De Bakken, a nebo zda tam bude vyšlipce Ricardo koupil. Nervozita tady stoupá, protože už očekáváme, že by mohli být závodníci u sadu. A jsou tady ve retardéru, takže přátelé, pojďme se dívat, kdo to bude. Kdo to bude první, vidím to, takže by to měl být KS. Je to KS.
lidi si zaslouží velké uznání. Opět tedy si přitáhne kruhovému objezdu. Zatím tedy pán Fran Prokoupil, Depak Jezukan, Imbrožiano, sedmý Jeročovský Hopman, devátý Loučka, desátý Baden Hekolanska, skvělý Dehanzalik, takže dává svému tatínkovi dárek jeho 51. dnešním Zemke, také tradiční účastník závodu České republice 12. a tak dále. Tak to vypadalo při průjezdu tady pro své startu a cíle. A my budeme pochopitelně zvědavili, kdo se tady objeví na té cílové rovince první. Předpokládám, že to bude Bad Paes, ale tam bude tedy ten velký souboj mezi Dokoupilem a Pakenem. No a samozřejmě Michal Dokoupil, co by byl násobný vítěz prvnitevnického kruhu, výborně zná, ale musíme říct, že před cílem vedoucí závodník má lépe a výkonněji připravený motocykl, protože přesně jeho finanční možnosti jsou zcela jiné. Ale podívejme se, jak se ta špička blíží. Je to velmi těsné mezi vedoucím tandemem, to znamená, ano, Paes.
na to, jestli tímto kolem teď opravdu tady stoupá napětí, kdo tam z toho retardéru těsně před cílem vyletí a zatáhne za rukojeť plynu své šestistovky jako první. Za to bude tedy Ricardo Confil, anebo Ben Faes, anebo Randy Brand. Tam je to velice vyrovnané. Brand je výborný závod od začátku, výborně startoval a ukazuje své možnosti. Jinak Klaes, ale to je opravdu taktická světová špička, ovšem zatím nejede přesně jako Confil, ale tady Ricardo Confil, první Confil, druhý je Klaes. Takže je to dobré, ale taky věřím, že tu vedoucí trojici
tam v tom retardéru, v té šikaně, těsně před prostorem. Debaken, Duchan, Grožiano, Hofmann, Lůžka.
vyrovnaný, to je první desítka. Ale znovu ocení výborný výkon skoupého na 11. pozici. To je velký úspěch tohoto závodníka. Průměrná rychlost vítěze 157 km, 556, takže vidíte, že se v dnešním závodě oproti tréninku hodně poryklilo a už i ty šestistovky a takový hranici 160 km za hodinu. Teď nám sem tedy přijedou do prostoru startovacího, tedy ti nejúspěšnější závodníci a Michal Dokoupil si opět vystoupí tedy pro vítězství na kemickém okruhu. Kles, Pan a Renting, Brev. Kdyby jel tam, tam je ten kopec dolů.